No a to je úplný nesmysl a jenom prosím všechny, ať tomu nevěří. A nedělá to skoro žádná evropská země. A nedělá to z dobrých důvodů. Tak když zastropujete ceny, tak to někdo musí zaplatit. A kdo to zaplatí? To nezaplatí ten obchodník, kterému to zastropujete. To zaplatí stát. A co je to stát? To zaplatí lidé. To zaplatí lidé ze svých daní. A znamená to mimo jiné, že to zase zaplatí především střední třída, která vlastně táhne vždycky všude tu ekonomiku. Takže je to velmi drahé opatření a vede jenom k pokřivení trhu. Může vést, jak jsme viděli v některých zemích, které to aspoň dočasně zkusili, i k nedostatku toho produktu nebo toho výrobku. A ty dopady jsou vlastně mnohem jakoby horší než ta krátkodobá pomoc, která někomu může přijít. Takže toto vůbec není cesta.